Ahoj, já vás všechny dneska vítám u nového videa. Dneska vás vítám u videa, který tady strašně dlouho nebylo. A je to z toho důvodu, že prostě těch nákupů, co se týče péče o pleť, kosmetiky, péče o tělo, o vlásky a tak dále, není z mé strany tolik, že mi přišlo trošku nefér vůči vám, abych vám každý měsíc solila jenom nějaký PR balíčky. Takže jsem se rozhodla, že vlastně tohle bude video nákupů a novinek za 3 měsíce a myslím si, že hned v počátku vám tady ukážu úplnou bombu. Proto bych vás jako předem chtěla poprosit, abyste v tomhle videu věnovali zvláštní pokuk mým vlasům, protože hele, tohle video už jsem měla mít tak hodinu natočený, jo. A já tady hodinu sedím, čumím na vlasy, fotím nějaký ty jako selfiečka, že jo, tak jako narcisticky. Posílám Martinovi jako kamarádovi, který vlastně za tohle tak trošku může, jako recenze a tak. A jsem z toho úplně jako odvařená, ale já vám to vlastně hned všechno povím. V první řadě bych určitě chtěla poděkovat Lidunce, což je moje kadeřnice, která vlastně to, že vůbec takhle mé vlasy vypadají, tak má na svědomí ona. Je to z toho důvodu, že je to vlastně rok, co docházím jenom k Lídě, za ten rok jsem byla barvená jednou, dvakrát. Teď je to týden, co jsem byla barvená potřetí. Lidunka používá ve svém salonu barvy od značky Oway, což je značka, která používá přírodní barvy, čistě přírodní, krásné barvy. Tohle, co mám teď aktuálně na hlavě, je mix 2 odstínů, který Lidunka jako speciálně míchala pro mě, co se mi strašně líbilo a ona říká, počkej, až to uvidíš, když jsme vyfoukali vlasy, udělali, tak jsme se šli podívat k zrcadlu a opravdu já jsem měla, normálně se jako leskly ty vlasy jako do duhova. Chvíli mi to bylo záblesky prostě do vínova, pak do modrá, pak zase jako taková jako růžová, no ty vlasy jsou tmavý, ale dokáže ta barva házet takový jako zajímavý, hezký odlesky. To je určitě to hlavní, proč ty moje vlasy jsou, nebo doufám, aspoň budou zdravější a zdravější, protože prostě už chodím jenom ke kadeřnici, helete, nechodím na nechty, nechodím na kosmetiku, teď za poslední dobu prostě na tohle to jako nebyl vůbec čas a nechty si dělám sama. Takže jsem říkala, že to jediné, co já si prostě budu dopřávat, je kadeřnice. Vzhledem k tomu, že mě barví barvama, které jsou v celku podobné mýmu odstínu vlasů, což teď teda úplně tak nebude, protože to jste viděli určitě v předešlých videích, moje vlasy jsou světle hnědý. Teď jsme dali opravdu tmavší barvu, protože se v tom prostě cítím nejlíp. Tak vzhledem k tomu, že ta barva není až tak odlišná od těch mých jako přírodních, tak nemusím chodit na barvení jednou za měsíc nebo jednou za 2 měsíce. Většinou to vychází, že chodím k Lidunce 2×, 3× do roka a musím říct, že mi to takhle jako úplně vyhovuje. No, ale teď vám jako vysvětlím ten svůj problém. Předem vám říkám, uvařte si kávu, takový to obligátní youtuberský okecávání, uvařte si kávu. Já jsem nákupy a novinky netočila 3 měsíce, budu vám tady mít co povědat. A moje vlasy. Za 5 měsíců, co jsem u Lidunky nebyla, mi vlasy vyrostly o 7 cm přesně, což je krásný, což si myslím, že je super, je to prostě víc jak 1 cm měsíčně, takže já jsem jako byla určitě spokojená. No jo, jenže přišla jsem k Lidunce a ona říká, budeme stříhat a já říkám, já nechci, já prostě chci zase zpátky svoje dlouhé vlasy, mám ráda na sobě dlouhé vlasy, líbí se mi to a ona říká, to nejde. Já vím, že mi teď nikdo může vyčítat, co mi do toho, co kadeřnice má kecat, ale my máme s Lidunkou hezký vztah, známe se už mnoho let, byť teda jako skrz sociální síť a to, už jsem to říkala ve spoustě videí, že Lidunka vlastně bydlívala ve městě, kde já jsem pracovala, takže jsme se jako vídávali několikrát týdně, když jako jezdili k nám na pumpu s manželem natankovat a takže se známe a jako by jsme k sobě upřímní. Ona říká, hele, jestli chceš ty vlasy mít do budoucna zdraví, tak prostě musíme ostříhat to, na čem byly používané ty tvoje pokusy, ty tvoje odbarvovačky, ty tvoje drogérkové barvy, blá, blá, blá. Vlastně má absolutní pravdu. A já tím, že pokud mě neostříhá prostě pod uši, tak se úplně z toho nezhroutím, tak vesměs prostě jí v tomhletom důvěřuju, jo. Takže prakticky nějakých 5-7 cm šlo zase dolů. Teď aktuálně mám prostě ty vlasy absolutně bez roztřepení, mám je úplně nádherně zdravonký, čerstvě obarvený. No, ale Já furt kňourám, za prvý mi začaly zase strašně padat. Jo, dneska jsem vyčesala prostě takovej chomáč, že se mi z toho úplně chtělo brečet. A říkám Lidunce, že bych potřebovala pomoct nebo najít něco, kdyby mi jako ty vlasy zase začaly růst. Takže jsem dostala tip na pár vodiček, který hodlám teď objednat a ty samozřejmě uvidíte potom v nějakém nákupovém videu. Jsou to vodičky, které jsou v celku dost levné, ale jsou prej zaručený a jsou jako skvělý, takže to doufám, jo. Potom jsem dostala od Schwarzkopfu, od Martina nějaký jako miniaturky. Ty když tak vám ukážu pak někde v nějakých storíčkách na Instagramu. Ale Martin říká, že mi chce poslat balíček, tak jak mu dám teda jako adresu, aby ji nemusel hledat. No a přišel mi balíček. V tom balíčku byla samozřejmě zase dvouměsíční kůra HairGrow. Martin je kadeřník, který bydlí v Ostravě. Já komunikuju hodně s jeho přítelkyní Ráďou a vlastně díky ní a díky tomu, že ona mě sledovala, jsme s Martinem navázali takovou, jako už je to rok určitě, možná dva, takovou jako dlouhodobou spolupráci. Vesměs to není nic o tom, že bych něco musela. Prostě Marťas jednou za čas, nebo takhle, co se týče doplňků stravy HairGrow, tak těma mě zásobuje absolutně pravidelně a co se týče nějakých jako vlasových věcí, tak jako jsem tam. Ale já vždycky ráda zase naopak jako podpořím já jeho, takže já jsem si na jeho e-shopu kupovala ten fén od, jak ono se to jmenuje, Bionic, tak ten jsem si tam kupovala, to nebylo v rámci žádné spolupráce, ale jak říkám, Marťas má ten salon v Ostravě a takhle vypadají ty jeho doplňky stravy. Jenom bych chtěla upozornit, že je to český výrobek, je to přírodní výrobek a tohle vymyslel vlastně Martin sám. Samozřejmě to vyvíjeli v nějakých jako laboratořích lidi, kteří tomu jako rozumějí víc, ale co se týče toho složení, co se týče toho přípravku jako takového, tak tohle je všechno jakoby prostě z Martinovo hlavy a já musím říct a jako smeknout za prvý, jako, že je velmi šikovnej. Já, když vidím jeho práci na Instagramu, co on dokáže jako s ženskýma, teda i mužskýma vlasama, ale to mě tak moc nezajímá, jo. Tak jako závidím všem, který jako bydlejí v Ostravě a v okolí, že jako se můžou případně k němu objednat, protože jako bomba. Byť já jsem teda s Lidunkou strašně spokojená, ale Martina sleduju, co se týče vlasové práce díl, tak jsem dostala zase teda HairGrowčko a poslal mi něco, co před několika týdny totálně proletělo sociálníma sítěma, Instagramem jako absolutní hit. Já vím, že to někde ukazoval Zapomněl, co se týče vlasů. Vím, že to teď bylo aplikované na vlasy Nikol Štýbrový, viděla jsem to v nějakých storíčkách a já jsem to u nikoho jiného neviděla. Možná sleduju fakt jako málo lidí, ale neviděla jsem to u žádného influencera, vlastně kromě té Štíbrovky a tý to aplikovali v salonu. Je to samozřejmě kůra nebo maska, která se aplikuje v salonu, ale je právě vhodná i na domácí použití. Já už to nebudu úplně moc prodlužovat, jo. Ale je to K18. Je to tohle. Já jsem dostala od Marťase 3 tyhle 5 ml balení. Vzhledem k tomu, že byť teda nemám vlasy úplně nejdelší, nebo nejsou ty vlasy takový, jako bejvávaly, tak jsou ale jako hustý. Řekla bych, že hustý vlasy mám. Takže tahle je jedna lahavička. Tak já ji použila na celý vlasy. Vzhledem k tomu, že jsem to použila poprvé, tak jsem fakt jako chtěla, aby to ukázalo ty své správné koule. Abych vám vysvětlila velmi laicky, a předem se omlouvám, jestli to neřeknu úplně nejlíp, abych vám vysvětlila, co vlastně ta K18 je. K18 je maska na vlasy, která by měla dávat zase zpátky dohromady molekuly vašich vlasů. Což znamená vlastně velmi jako jednoduše, měla by vám ty vlasy opravit, měla by vám ty vlasy udělat zase zpátky hezký, měly by být vlasy hebký, jemný, lesklý, nekrepatý, blablabla, můžu vám tady vypovídat něco, co si přečtete všichni na internetu. Já vám chci říct svoji vlastní zkušenost a teď vám opravdu přísahám, na co chcete, opravdu na co chcete, že vám jako opravdu nemám potřebu lhát a já sama ze svých peněz si u Martina koupím normálně velký balení. Za prvý, Chci podpořit jeho, protože já o tomhle vím díky jemu. Nechci podpořovat žádný jiný e-shop, který to prodává. A chci mu poděkovat za to, že vložil jako tu důvěru do mě a že mi ty miniatury poslal. Tahle miniatura 5 ml stojí 290 korun a velký balení K18 stojí 1800. Není to vůbec, ale vůbec levná záležitost. A já jsem byla strašně zvědavá, jestli to bude fungovat. Já jenom chci říct, že co se týče vlasu a nějaký úpravy, tak já jsem opravdu tele. Já jsem totální tele, já nedokážu jako nic udělat úplně pořádně. To, jak vidíte vy vlastně teď, já jsem si sem jako vzala i jako hřeben, že to jako pročísnu a že vám to ukážu. To, jak vlastně vy vidíte teď moje vlasy, tak to je prostě jako moje dnešní, to je prostě jako moje dnešní práce. A je to vlastně umytý vlasy dvakrát, vy si dvakrát umyjete vlasy šampónem, potom žádnou péči, prosím vás, žádný kondicionér, žádnou masku, nic. Vlasy, já jsem si je dala do turbanu, nechala jsem si je jako trošku jako prosušit tím ručníkem, pak vezmete tuhle tubičku a která mi tamhle odletěla asi 2 metry daleko. Pak vezmete tuhle tubičku K18 a podle dílky vlasů, podle hustoty ji aplikujete buď celou, anebo půlku. Na mý vlasy teda padla celá, tahle má 5 ml a rozprostřete do celých vlasů. Já jsem to rozprostřela do celých vlasů, kromě těch úplných jako tady krajů, a víc jsem se jako pověnovala určitě takhle těm jako konečkům. Potom máte vlasy důkladně pročesat a ve finále hned nechat 4 až 5 minut působit, neoplachovat, není to oplachovací maska, a vyfénovat. Já předpokládám, že ten fén tam bude mít nějakou funkci toho tepla, který jako ještě víc rozproudí jako ten účinek téhle věci. A tahle maska má dělat něco na styl keratinu společného nebo spojeného s olaplexem. Něco na ten styl. Je to modernější, novinkový olaplex, když to tak řeknu, spojený s keratinem. No, takže já jsem začala jako, a teď opravdu vám budu vyprávět jako úplně přesně, jak jsem to dělala já. Tak jsem začala foukat ty vlasy, přehodila jsem je zpátky a teď jako na to koukám. A říkám, ty vole, ty vlasy jsou rovný. To je věc první. Byť vy vidíte, že já, když natáčím v rozpuštěných vlasech, tak mám rovný vlasy, ale já nejsem úplná rovnovláska. Moje ségra je třeba úplně kudrnatá. Byť taky ji vídáte spíš jako ve videích nebo někde na Instagramu nebo se mnou na fotkách jako rovnovlásku, tak má vlnitý základ, ona si vlasy žehlí. Tak já to mám taky. My jsme se o tom bavili pak s Lidunkou a říká, ty máš kudrnatý vlasy. A já říkám, vejď, já jako celý život žiju v tom, že jsem jako rovnovlasá, ale není to tak, mám prostě kudrnatý základ. Takže když si vlasy nevyžehlím nebo mám takový ten elektrický kartáč, takový ten, co vydává to teplo, kterým to jako pročišete, je to takový šetrnější žehlení vlasů, řekněme, tak když tohle nepoužiju, tak moje vlasy jsou jeden velký krep. Prostě krepatý, načechraný, nadejchaný, takový jako tuhý, a je to tak vždycky. Jediný, kdo mi dokáže udělat hezký vlasy, je kadeřnice. A ty mám jenom, když odejdu od kadeřnice a potom už to prostě všechno je na mě a nikdy to tak nedokážu. Takže koukám do toho zrcadla a říkám, ty vole, ty vlasy jsou rovný, to je divný. Já to mám nafocený, já jsem si fotila fakt hned prostě ty vlasy. Říkám, prosušila jsem to úplně a říkám, hele, vezmu si kulatý kartáč a zkusím to ještě vyfoukat přes kartáč. Tohle video bude strašně dlouhý, já se vám omlouvám, ale já prostě vám chci říct ty své jako pocity, protože já jsem si ty vlasy dělala teď, jo, před 2 hodinama, takže teď vám to říkám úplně za čerstva. Doufám, že budu mít někde rtěnku na zubech, tyvro, nebo vlas někde na ksichtě a budu muset celý to video přetáčet znova, protože to už nebude tak autentický, jo. No a takže objednala jsem si na AliExpressu takový ty krokodýly, kterým asi jako držíte ty vlasy. Takže jsem si rozdělila vlasy na 2 půlky, tu horní půlku jsem si zakrokodýlovala a vzala jsem ten jako kulatý kartáč a ty vlasy jsem tím kulatým kartáčem projela 2krát. Rozpustila jsem to 2krát a ty vlasy vypadají takhle. Bez jakýkoliv prdele vám přísahám, že jsem nepoužila žádný rovnací kartáč, nepoužívala jsem žádnou žehličku a takhle moje vlasy rozhodně nikdy po fénování nevypadaly. Ty vlasy jsou absolutně jemný, ale jako totální jemnost, konce nádherný, prostě nádherný konce. Žádný roztřepený hnusy, prostě jasný. Berme v potaz to, že jsem týden po kadeřnici, takže by bylo docela smutný, kdybyste tady viděli roztřepený konečky. No tak ty nemám samozřejmě. Ale i tak prostě ty konce jsou vždycky přesušený. Tohle je prostě nádherná. Vlasy vonějí, no tak to je takový jako přidaný bonus, ale ty vlasy jsou hebonký, nadejchaný, krásný. No, jsem říkala... Já jsem z toho úplně jako vedle, úplně vedle. A jako fakt mi těch peněz nebude líto. Říkám, když už o sebe pečila, tak jako pořádně, takže budu zobat HairGrowčko, objednám si u Marťase K18, protože on vždycky objedná jako pár lahviček a ono je to jako, on to má prostě jako za půl hodiny pryč. Říkám, no tak to ne, chlapečku, ty mi prostě zablokuješ jednu lahvičku pro mě, jo. No ale psala jsem hned jako Rádě, jeho přítelkyni. A říkám, vidíš to, ty vole? Ještě jak já jsem jako, taková jako ostříšoká přisprostla, tak jako říkám, vidíš to? Říkám, hele, bejt 2 měsíce na Gutalaxu, tak se můžu klidně projít prostě na přehlídce Victoria's Secret. Že bych měla možná hezčí vlasy než ty holky andělský. No, tak tolik teda asi 20 minut o mých vlasech, já se vám omlouvám, ale já jsem musela. Tak a jdeme na zbytek videa. Měli teď aktuálně na webu Asombroso, na webu Osmanyho Lafity, tak měli v rámci rádia Kiss, který já poslouchám, který já miluju, tak měli 15% nebo 20% slevu na úplně všechno, myslím si, že 15%. No a vzhledem k tomu, že jsem teda jako měla nějaké jako přebyteční korunky, tak jsem si řekla, že už bych mohla objednat jeden z dárků Míšovi na Vánoce. Takže jsem objednala. Jeden z nejkrásnějších pánských parfémů, který jsem kdy v životě cítila, a když vám to říkám já, tak to bude pravda. Dokonce ho najdete v top 5 pánských parfémech ve videu, který jsem točila tady na YouTube, klidně se na něj jukněte. A je to tohle Asombroso od Parfum for Men. Oni tam mají několik variant, tohle je ta úplně základní, černá, klasická od Parfum for Men. Objednala jsem ji rovnou ve 100 ml, jo, protože cenově už se to od té 50 tolik nelišilo. Je to úžasný parfém, absolutně úžasný, totální držák, mega silák, nádherný, žádná prostě odfláklá celebrití šitka vůbec, ba naopak, fakt jako báječný, takže tohle můžu doporučit všema 10 prstíkama. Teď tady mám nějaký benefitovinky. Za prvý vůbec si nejsem jistá, jestli jsem vám v nějakém z videí ukazovala tenhle jejich The Professional Super Setter, tenhle fixátor make-upu bez alkoholu. Vůbec nevím, jestli jsem vám ho nikdy ukazovala. Každopádně, já v tom super setru mám už tak 2 cm a jedna věc je prostě daná a za to já si budu stát a určitě budu chtít dál používat fixátory make-upu. Nejsem si jistá, jestli mi tohle prodlouží výdrž make-upu. Jo, tenhle fixátor by měl vlastně jako fungovat prvoplánově jako prodlužovač make-upu. Tím, že neobsahuje alkoholy samozřejmě, tak je to hned na vaší pleti jako příjemnější. Já nemůžu potvrdit to, že by mi ten make-up vydržel nějak jako díl. Ale co můžu říct a za čím si prostě stojím a co si myslím, že je prostě perfektní, tak on ten make-up prostě nádherně propojí. Nastříkáte to na obličej a jako hned okamžitě vidíte, že ten make-up je takový fresh, jo. Není to zapudrovaná prostě plocha, vykonturovaná, matná. Ten setr prostě tomu dodá takový jako přirozený jako lesk nebo takový jako fakt takový fresh efekt. Ale hezky to propojí ty jednotlivé vrstvy make-upu. Prostě ten make-up vypadá mnohem líp. To za to si prostě, za to dávám ruku do ohně, zatím si absolutně stojím. No a je to nedávno, co mi přišel teda další balíček od Benefitu. Benefit představoval nový pigmentovaný balzám Kinarty a představoval novinku a tou je bronzer Hoola Glow. Já se přiznám, že nejsem úplně fandou bronzerů klasický Hooly, protože já těch bronzerů mám spoustu a mám své oblíbence, který mám ráda a přiznám se, že co se týče bronzeru, tak jako nejsem úplně námatný verze. No. Takže udělali Hoola Glow, která je prostě úplně boží a od té doby, co jsem ji dostala, nepoužívám žádný jiný bronzer. Používám jenom tu hůlu, takhle vám to ukážu. Jo, takhle, takhle je krásná ta holka. Takže takhle vidíte Hoola Glow. Dostala jsem ještě jako dáreček klasickou hůlu, o tu byla soutěž na Instagramu a ještě mám Benefití Kalifornii, kterou teda já už mám ve velký paletce. No a potom přišly dva balzámy Narty. Ty balzámky vypadají takhle, co se týče nějakého balení. Tady to nahoře je plast, musím se přiznat, že co se týče balení těchto balzámků, tak se mi to nelíbí. Mně to přijde prostě jako... Mně to přijde jako korejská kosmetika, kterou najdete u Vietnamců. Já vím, že Benefit takovej je, že Benefit je hravej, já to beru, ale tyhle obaly se mi nelíbí. Tohle je prostě obyčejnej, jako takovej fakt jako nehezký plast. Ale to, co je uvnitř, tak to se mi líbí teda jako moc. Tohle nejsou za mě osobně barvený balzámy. Tohle jsou za mě prostě nádherný, krémový, pigmentovaný rtěnky. Tohle prostě není obyčejný balzám. Tohle je nádherná, řekla bych neutrálně hnědobéžová nude. Barva jmenuje se 333 Berry a je fakt nádherná. Fakt krásná barvička, fakt krásná a musím říct, že tyhle balzámy teda... Balzámy se Benefitu povedly. Já čím dál tím víc zase tíhnu k těm jako lesklým věcem. Byť teda jako samozřejmě ty matný aspoň trošku vydrží pod respirátorem maličko a já jako si nenechám rtěnky vzít, takže je nosím stále i jako pod respirátorama. Ale tyhle hydratační věci mě teda jako poslední době baví velmi a tohle se Benefitu povedlo moc. Ale stěžovačně tady jako musím říct, že co se teda jako Dioru nepovedlo moc, je to, že přestávají vyrábět Dior Nude Air, můj nejoblíbenější make-up, nejúžasnější na celém světě. Nahradili ho nějakou jinou verzí Dioru Nude něco, nevím, nebaví mě to, vůbec mě to nebaví, je to krémový. Tenhle Dior Nude Air je dokonalej pro tu svoji konzistenci, pro to, co vám na obličeji dělá, pro tu sametovost. Já jsem teda ještě navíc teda jako dost ujetá na vůni Nude Airu, která je silná. Je silná, taková fakt jako krásná parfemace, já ji miluju, já prostě... Ve mně to, fakt to jako při tom líčení ve mně jako vzbuzuje velmi příjemný pocity. Hned z toho mám takový jako, takový lepší pocit, protože je to příjemnější. Já vám ukážu, jak vlastně Dior Nude Air. Podívejte se, on je opravdu jako tekutej, on je vodičkovej, on je takhle jako, je teda s kapátkovým aplikátorem. Já používám odstín 030, což není úplně světlý odstín, ale vzhledem jako k mému tónu pleti, k mému typu pleti, k mému takovému jako cikančtějšímu vzezření, je to tak akorát. A tohle je prostě geniální, tohle je geniální. Nakapete si kapka, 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 malinká, ono jak je to vodičkový, tak to není jako nějak extrémně pigmentovaný, toho se bát nemusíte, ale máte ksichtík prostě jak barbínka tamhle z mola, jo, to je láska. Takže tohle já jsem koupila od nějaký slečny někde... na nějakém bazárku, bylo to asi dvakrát, třikrát použitý a kouknu se určitě ještě někam na internet a objednám si možná ještě jedno balení. Kdo sledujete můj Instagram, tak jste určitě v nedávné době viděli rozbalovací video s produktama od Indulony. A Indulona vlastně uvedla na trh spoustu nových věcí, ať už to jsou takový jako mini antibakteriální gely, které já od Indulony miluju, mám je vždycky v kabelce a mám ho vždycky v autě, tak uvedli na trh spoustu antibakteriálních mídel a klasicky tekutých mídel, jakoby vůbec na čištění rukou. Já tady mám takhle tohle originální tekutý mejdlo, potom tady mám... tohle levandulový, zase je to antibakteriální mídlo a potom má i tohle větší antibakteriální, nebo tohle větší balení antibakteriálního gelu na ruce. Já jsem ty antibakteriální mídla některý vzala do práce, vzhledem k tomu, že teď ještě gel na ruce v práci máme a my ho když tak případně jako dostáváme normálně jakoby od šéfika, tak si ho nechávám doma prozatím, ale doma to úplně jako nepotřebujeme, nepoužíváme, ale nechávám si ho pro nějaký horší časy, anebo případně do toho malého baleníčka, já nevím, jestli se, jo, vzala jsem si to sem, do toho malého baleníčka, který je takhle jako suprově dělaný, tak to potom jako přepumpuju z toho většího, protože tyhle gely jsou strašně příjemný a fakt tyhle aloe vera krásně voní. No a dámy, blíží se nám léto, což znamená opalovací přípravky, samoopalovací přípravky a přípravky po opalování. Já tady mám tři věci právě z těchto kategorií a ty věci jsou od značky Biosolis. Tahle značka je značkou přírodní, takže tyhle ty produkty jsou opravdu šetrný k vaší pokožce, hezky o tu pokožku i pečujou. Já se přiznám k jednomu, že co se týče SPF-ka jsem lempl. Vím, že teď to jakoby lítá sociálníma sítěma, že bychom měli o tu pleť pečovat s SPF-kem celoročně, že vám to ten obličej prostě potom vrátí, že... Já jsem to říkala v tom videu s mamkou asi, a zopakuju to. Natalí z Liviny, určitě o Liviny ještě v tomhle videu budu mluvit, tak říkala, že když si čte občas jakoby rozhovory s nějakýma jako známejma, už staršíma jako top modelkama a ptají se jich třeba, co by vzkázali svýmu mladšímu já, tak většinou ty holky řeknou dvě věci. A tou první je pravidelné dodržování pitného režimu holka, a tou druhou je používání SPF-ka už prostě od nějakých jako pubertálních let. Je to vzhledem k tomu, že opravdu ten obličej vám potom v té dospělosti vrátí, takže když na mě budou koukat teď nějaký mladý děvčata, tak SPF-ko na obličej, normálně klasicky podranní make-up. A když na mě budou koukat dospělí zralý ženy, což samozřejmě na mě koukají, tak určitě doporučuji prostě SPF-ko začít používat. Já tady mám tři kousky, které vám tady ukážu. Prvním kouskem je tenhle 30kový Biosolis. Je to krém na opalování, takhle trošičku drobátečko tekutější. Já jsem ho chtěla právě. Oni mají totiž jsou to když tak produkty teda od nás z Wonderful, a oni mají na Wonderful, nebo my máme na Wonderful ještě takovou tu variantu vysloveně jako krémovou, která je velmi hutná, krásně si jakoby vpíjí do ty pokožky, ten já jsem už měla. Ale teď jsem chtěla něco, s čím bude ta práce při roztírání na té pokožce prostě jednodušší. A tenhle sprayík mi na to jako perfektně funguje. Druhou věcí, kterou jsem si oblíbila v poslední době docela dost a musím říct, že proti tomu nemůžu říct moc křivýho slova, je Biosolis tohle mlíčko na samoopalování a já ho používám teda převážně na obličej, kdy ho nastříkám do rukou, krásně rozprostřu po obličeji, hezky se rozprostírá, hezky se vsakuje, nedělá vůbec žádný fleky. A co se týče toho smrádečku, tak řekněme, že má takový ten lehkej samoopalovací smrádeček, nebudu tvrdit, že nemá, nebudu vás jako tahat za nos, tak trošičku má, ale furt je to prostě produkt, který je šetrnější k tomu obličeji než takový ty jako věci, které koupíte běžně v drogérce. A potom samozřejmě nezapomeňte umýt ručičky, pokud nepoužíváte nějakou aplikační takovou tu rukavici. Tohle je výborný, ale dámy, ale pánové. Dneska si šahám do těch vlasů často, takže já se vám za to omlouvám, určitě za to stejně dostanu nějaký pracum dole pod videem. Ale co jsem vám chtěla říct? Nejlepší věc od Biosolisu na celém světě. Už jste o tom ode mě slyšeli, kdo mě sledujete aspoň rok, tak už jste o tom slyšeli. Je to Biosolis, tohle mlíko po opalování. Je to mlíko, který můžete standardně používat jako krém na tělo, jo. Takže to nemusí být jako jenom po opalování. Ale každopádně na tu péči o pokožku je to určený. Tohle je skvělý. Tohle je skvělý, absolutně. My jsme tuhle jednu lahvičku za týden vypotřebovali s Míšou loni, když jsme byli na dovolený u mý babičky, kde jsme se vlastně od pondělí do pátku každý den slunili venku. No a protože Lucie Kopito, byť teda už skoro 34 letý, skoro, tak jsem se jako spálila, totálně, jako čuně. No a hořila jsem, jeden den jsem fakt měla problémy, hořilo mi tělo, bylo mi z toho úplně strašný to bylo. A používali jsme tohle, já vám říkám, to je prostě skvělý. Nepomohl mi pantenol, nepomohly mi žádný krémy, pomohlo mi tohle. A opět jsem si to, jako jsem se v tom utvrdila, když Lucie opět zopakovala to, co dělá prostě už 34 let každý rok, je úplně pitomá, že jsem se zase spálila, jako jo. Před asi 3 týdnama bylo o víkendu to velký vedro, strašný. No a já jsem blbeček usnula venku na sluníčku, takže mě potom opět zachraňovalo tohle. Usnula jsem na sluníčku bez toho, abych se namazala, protože to se přece na tomhle s tom nevopálím, že jo. No, to já nevím, já si furt říkám, jako, že furt jsem tak jako nenapravitelná, jo. Je to výborný. Hele, ty stojí to kolem nějakých 350 Kč, vždycky můžete na Wonderful celoročně využívat tu moji slevu Šmajda Wonderful dohromady velký písmena, vždycky máte 10 teda na nákup dolů, pokud to jsou nezlevněné věci. A plánuju v nejbližší době udělat skrze mě nějakou 2+1, takže určitě koukněte na Instagram. Možná v době, kdy budu vydávat tohle video, tak třeba už ta sleva bude platná, v tom případě ji tady budete mít vypsanou a pak by teda při koupi 3 produktů od Biosolisu byl ten nejlevnější zadáčo. Takže takhle. Tohle je fakt boží. Já tady velmi rychle ukážu 4 produkty, ze kterých si pravidelně při každý svý denní a večerní rutině sedám na svůj nemalý zadeček. A jsou to produkty od značky Kateřina Barbosa. Takhle to mám krásně. Jsou to produkty, které já jsem dostala z e-shopu Liviny.cz na testování. Jsem za to strašně vděčná, protože tyhle produkty rozhodně, ale jako rozhodně nejsou z těch levnějších, ba naopak. Ale já jsem třeba Máry, což je tohle perfektní jako hydratační sérum, tak to už jsem měla. Měla jsem to ve starém balení. Stejně tak jsem vlastně měla už Amály, což je jejich dokonalej, úžasný pleťový olej, který tu pleť hejčká, vypíná, zvláčňuje, stahuje pory. Já mám pocit, že když bych to položila prostě v obejváku na žehlicí prkno, takže mi to i vyžehlí v oblečení, jo. Tohle je prostě úplně úžasný. Tak tyhle 2 věci už jsem měla. Novinkou v jejich sortimentu je totální, ale totální bestseller a pravidelně vlastně, když Liviny naskladní novou várku Kateřiny Barbosy, tak je schozený e-shop a úplně všechno je vyprodané asi tak za hodinu, jo. A proto jsem ráda, že teda holčičky vložily jako do mě důvěru a vy už jste o těchto věcech slyšeli v nějakém z mých vlogů a dostala jsem teda i tuhle vyhlášenou masku enzymatickou Florbelu. Já vám ji hned ukážu. Co je to jako za skvost? To je jako to... Taková bomba. Je to všechno ve skle, je to nádherný. Tahle maska by měla jemně exfoliovat vaši pokožku, měl by to být jako trošku jako enzymatická maska, měla by krásně na tom obličeji pracovat. Mě absolutně neštípe. Vůbec mi nedělá s tím obličejem nic, co bych nechtěla. Přijde mi, že byť je to jako enzymatická maska, která by měla jako na tom obličeji nějak jako aktivně, jako hodně aktivně pracovat, tak mám pořád prostě pocit, že ji na tom obličeji můžu mít hodinu a že mi neudělá s tím obličejem nic špatného a vlastně to takhle i dělám. I mi to vlastně Natalí takhle poradila, což je majitelka e-shopu nebo majitelka vůbec téhle firmy, tak mi i poradila, jakože je super, jako pokud mi nějak nevadí, což mi nevadí vůbec, malý množství hezky rozprostřít po obličeji a nechat klidně hodinu relaxovat. Ta pleť je potom nádherná. Co mě baví strašně, tak byť vidíte takovouhle, jakoby, ona má opravdu takovou zlatou, nádhernou, je to celý s takovými jako zlatýma jako třpitkama, jako nádherný. Tak potom, když to smýváte vodou, tak se vám to promění prostě na krásný jako mlíčko. Smijete to úplně a nic svaj prostě vodou a máte tu drštičku, jak Šeherezáda, to je úplně nádherný, prostě opravdu krásný ksichtík. A pak tady mám poslední 4. věc a to je tenhle balzámek na obličej Simone a on má nějakých 30 ml. Já ho používám vlastně při denní péči, kdy použiju sérum Maria, pak používám tenhle ten balzám Simone a večer zase používám Márii a používám olej Amály. Tak to dělám úplně nejradši. Co se týče Florbely, tak to používám 2×, 3× týdně. Je to teď péče, kterou používám jako jedinou. Já už jsem to říkala 100krát. vždycky prostě jeden druh péče, jednu značku, ty produkty, které sobě prostě dopotřebuju a pak teprve najíždím na něco nového, nebudu prostě házet pátý přes devátý. Není to dobrý, myslím si, že to není dobrý, že už jsem se z tohohle téměř jako v 34 letech jako poučila. A já už jsem to říkala vlastně ve videu ohledně nejlepších produktů za rok 2020. Pro mě je Kateřina Barbosa nejlepší značkou, která vůbec kdy přišla na můj obličej. Já bych strašně chtěla do budoucna na tyhle nádherovinky natočit samostatný video, takže určitě čekejte na Kateřinu Barbosu do budoucna samostatný video, ne v průběhu teď měsíce nebo dvou, já opravdu chci, aby ty výsledky na mě byly jako úplně vidět. Já když jsem se dneska dělala make-up, tak já prostě nemám tu pleť skoro na žádném místě jako hnusnou. Já mám takový pigmentový skvrnky, mám takový jako malý jizvičky po akné, ale že bych měla jako nějak významně pupínky. Tady jsem tam prostě mám nějakýho jako syčáka, ale jinak je ta pleť prostě nádherná. A já si myslím, že to prostě za všechno může v tomhle případě Kateřina Barbosa a ještě péče, kterou mám z Wonderful, protože prostě ta kombinace jako toho, těch x měsíců, těch let, roku, dvou, kdy používám prostě lepší věci na pleť, tak na té pleti jdou prostě vidět. Mám v tomhle měsíci vlastně i jeden nový parfém. Je to tahle novinka od Jennifer Lopez. Každopádně tyhle novinky nebo parfém od Jennifer Lopez můžete koupit běžně třeba v Rossmannu. Tenhle parfém, mně se strašně líbí teda ten flakon, ten je nádherný. A tenhle parfém, co se týče nějaký vůně, tak za mě je to velmi, velmi typická vůně pro jaro-léto. Je to taková ta jemně květinová, trošku jakoby s nějakým nádechem svěžesti. Cítím tam opravdu tu krásnou svěžest, ale opravdu ten docela silnější tón kytek. V té kombinaci kytky a svěží mi to dělá jako strašně hezky, jakoby na čich. Je to příjemný. Není to úplně jako nedržák, jo, většinou tyhle parfémy, které nekupujete za 2000, tak většinou tolik jakoby nedrží, nebo ty drogérkový parfémy, takhle bych to řekla, ale v tomhle případě si myslím, že to je v celku fajn a kdo by chtěl zase zkusit něco nového, něco takového pěkného, elegantního, tak se můžu podívat klidně do Rossmannu. Jestli mě za poslední dobu něco zaujalo, určitě dost, tak je to tohle Le Serum, tenhle multifunkční olej. Není to olej, který je k použití pouze na tělo, ale můžete ho používat různě na tělo, můžete ho použít na kůžičky nechtů, můžete ho použít jako zábal na nožky, i když v tomhle případě je to možná trošku škoda. Můžete ho použít do konečků vlasů, já miluju oleje do konečků vlasů a samozřejmě ho můžete vlastně použít i na obličej. Tohle sérum je s vůní kosatce. Ta vůně je jemňonká, krásná, jemně květinová. Fakt musím říct, že tohle se povedlo. A jako podívejte se na to balení. To je prostě absolutní elegance. Já vám něco řeknu, tohle je prostě takovej jako NUX olej s luxusním složením v hezčím balení. Takže kdo z vás je závislej na NUXu, protože to je podle mě asi absolutně nejlegendárnější jakoby multifunkční olej. Jo. Já to nechci úplně srovnávat, protože to složení, to jsme prostě úplně nikde jinde, ale přirovnala bych ho k tomuhle výrobku, aby vy, který tohle jakoby neznáte, tak abyste to mohli tak jako nějak porovnat. Takže tohle je moc fajn. No a je to nějaký čas, kdy značka Daba, což je moje nejoblíbenější značka na našem e-shopu Wonderful, úplně přebalila veškeré produkty, udělala spoustu novinek a přišla vlastně s těmahle krásnýma obalama. Mně se moc líbí ty hrubý etikety. Možná to i uvidíte, že je ta etiketa taková jako hrubší, že tak jako vrže, škrábe, jo, tak Daba přišla s novýma produktama. Co určitě nový není a co je moje láska, a vy to už musíte všichni jako dávno vědět, tak je tahle mátová květová voda. O Dabě je třeba určitě říct to, že Daba je firmou nebo značkou specializující se právě na výrobu kvalitních pořádných hydrolátů. Hydroláty jsou květové vody, jsou to vody, které jsou velmi, velmi multifunkční. Já ze všech úplně nejvíc miluju tuhle mátovou. To je prostě slast, absolutní slast. Na co používat hydroláty? Hydroláty slouží k osvěžení vašeho obličeje, těla během dne. Hydroláty slouží jako podklad pod váš make-up, jako příprava pleti vůbec na další následnou péči, protože například séra a oleje by nikdy neměly jít na suchý obličej. Vždycky by ten obličej měl být nějak navlhčený. Upřímně, než tam hodit vodu, kterou my tady na vesnici máme, která je prostě šíleně tvrdá, tak já vezmu nějaký hydrolát, je prakticky jedno jaký, ale tenhle je můj nejoblíbenější. Přestříkám obličej a potom jakoby dávám následně další péči. Tohle je největší láska, když je vám velký vedro a hníjete někde v MHDčku nebo prostě v Praze. Já když jezdím v létě do Prahy na schůzky, na pracovní schůzky, tak tohle mám vždycky v kabelce. V létě při klimatizaci v autě, tohle mám vždycky v kabelce, tohle je boží. Já nejsem příznivcem moc mátových věcí, já se k tomu jako přiznám, že nejsem úplně jako milovník třeba taky ty jako mátový čokolády, mátový zmrzliny a mátový sladkosti, tak to vůbec jako nemusím, ale tohle právě to, jak je to mátový, tak vás to osvěží jako dvakrát tolik. Mimochodem hydroláty můžete úplně perfektně používat na vlasy. Hydroláty úplně skvěle fungují v kombinaci se sypkejma maskama. Já jsem na hydroláty točila speciální video, pokud si vzpomenu, hodím vám ho dolů nebo tady někam nahoru do íčka. Já myslím, že hydroláty jsou podceňované produkty, ale pro mě osobně, pro moji osobu absolutně, ale absolutně nezbytný. A další dva produkty od Daby, který tady mám, je tenhle hydratační obličejový krém nebo krém na obličej. Je konzistenčně, co se týče tohohle krému, tak je to přesně to, co já miluju. Já se musím přiznat, že jsem, co se týče krému na obličej nebo vůbec jako péče na obličej, v celku náročná. Ne úplně všechno mě baví, ne úplně všechno mi sedí. U některých produktů prostě mi stačí jenom, že ta konzistence není tak, jak bych jako já úplně chtěla a už vlastně, byť je to super produkt, už mě jako úplně nebaví. Tady u toho musím říct, že mě to baví na první dobrou. Teď aktuálně teda je trošku odsunutý, než dopotřebuju teda Kateřinu Barbosu, ale je to skvělá věc. Používala jsem ho zhruba 14 dní v kuse, protože, jak říkám, natáčím vám tohle video za 3 měsíce, takže už ho nějakou dobu doma mám. A musím říct, že ten krém je jako úplně boží. No a co za mě osobně bude, a teď už to vím dopředu, bude v nejlepších produktech na obličej za rok 2021 je tahle hluboce hydratační peelingová maska. Tohle je úžasný. Je to takový jako zvláštní konzistence. On je to takový gelíček, já vám to ukážu. Jo, on je to takový gelíček. Za mě jako dost bylinkově voní, je možná v mém případě jako silný slovo, jo. Ze mě si právě Julie s Mílou dělali prču, jo. Že mi to jako nevoní, moc mi to nevoní, no. Je to jako bylinkový, ale to, co to dělá s tou pletí, je úplně boží. Vy si to dáte na obličej, rozmažete to, necháváte to, hele, 5-10 minut bych to nechala max, jo? To si myslím, že je taková jako docela hraniční jako lhůta pro to tam nechat. V mém případě drobátečko začne jakoby ta maska poštipkávat. Mně to nevadí, já už jsem to v jednom z minulých předchozích videí u nějakého produktu říkala, mně to dokazuje, pokud, prosím vás, teď nechytejte mě za slovo, jo. Pokud je to něco, že vás pálí obličej, hřeje, je vám to nepříjemný, tak to smejte okamžitě, jo, nečekejte, jo. Ale já už přece jenom po letech používání různých kosmetických věcí prostě poznám, co je brutální štípavá reakce a co je jako aktivní složka daného produktu. Jo? Takže to jsem jenom chtěla takhle jako podotknout. Tohle malinko štipka, já to mám ráda z toho důvodu, že mám právě pocit, že ten produkt funguje, nebo to, že ten produkt pracuje, takhle abych se jako opravila, že ten produkt pracuje, že je aktivní na té pleti a potom to hezky jakoby dorozmažu vodou, smeju a ten obličej je nádherný. Je projasněnej tím, jak právě to jako malinko štipká, jak je to jako peelingová exfoliační maska, tak opravdu je ten obličej takovej, jak to říct, jako nakopnutej, je prokrvenej, to je to správné slovo, který jsem chtěla říct, je krásně prokrvenej, je fakt jako naducanej a musím říct, že už je opravdu jenom nádherně připravený na tu péči, kterou do toho potom na ten obličej dáte, protože přece jenom po nějaký jako peelingový exfoliační masce jsou ty pory jakoby roztaženější, vyčištěný a teď už jenom ta pleť prostě čeká a prahne potom, jakou krásnou další složku prostě do toho obličeje dáte, jo. Takže tohle musím říct, že 100% bude v nejlepších produktech v péči o obličej za letošní rok, protože mě to absolutně nadchlo a jako nestojí to moc peněz. Jak já říkám, na e-shopu Wonderful najdete opravdu spoustu kvalitních, hodně luxusních značek. A byť Daba je jednou z těch nejlevnějších, kterou tam máme, tak za mě osobně je nejsrdcovější a já ji mám úplně nejradši. Chtěla bych říct jednu věc takhle na konci tohohle videa. V mých videích, co se týče nákupů a novinek, nikdy neuvidíte produkty, které bych musela ukazovat. Pokud se jedná o spolupráci barterovou, nebo pokud se jedná o nějaký dárek, který je mi poslaný, tak já nemám u 95% mých spoluprací absolutně žádnou povinnost vám ty věci ukazovat. Pak už záleží samozřejmě na firmách, jestli se mnou prostě dál tu spolupráci budou chtít dělat, jestli jim to takhle vyhovuje, ale říkám, já mám svoji práci, která mi zabere dost času, tohle je můj koníček, který miluju, který mě strašně baví, miluju vaše zpětné vazby, ať už jsou kladný a teď mi třeba někdo bude chytat za slovo, že to není pravda, ale i ty negativní, protože ve mně to zase rozdmíchá nějakou emoci a vlastně je to nějaký učení mě, sebe samotný, fungovat sama se sebou, když to takhle řeknu. Takže pokud to nebude vysloveně pod videem nebo ve videu označený, že tohle video obsahuje placenou spolupráci a tak dále, tak prostě to není placená spolupráce a já nic nemusím. Já tady mám spoustu věcí, které bych vám tady ještě mohla ukázat, ale myslím si, že do tohohle videa si jako ani nezaslouží ukázat, ale že vám sem nemusím cpát úplně všechno. Říkám to předem, protože vám tady teď ukážu značku, která je pro mě překvapivě, protože tím, že sleduju opravdu málo lidí, tak já jsem ji nikdy nezaznamenala. Tak pro mě překvapivě je neskutečně kontroverzní. Tou značkou je Hello Body. Hello Body je značka, která mě oslovila s tím, jestli by mi mohli poslat dárkový balíček. Nejedná se tedy o spolupráci, ale jedná se o obdržení balíčku a já si s tím můžu dělat, co chci. Já vám nemusím nic ukazovat, těch produktů jsem dostala zhruba, já nevím, nějakých 6-7. Ukážu vám tady dvě věci, se kterými jsem spokojená, které mě strašně baví. Já totiž, když jsem začala tyhle dvě věci rozbalovat na Instagramu, tak se mi jako objevily v direktu asi 3 nebo 4 zprávy, jako i ty, jo, a tohle. A já jsem vůbec nevěděla, o co go, protože jsem prostě nevěděla o tom, že se někde na nějakých profilech probírá složení téhle značky a tak dále. Takže koho to jako pohorší, tak se omlouvám a říkám, já to jako nevěděla. Ukážu vám tady tyhle dvě věci, které mě baví moc. První věcí je tenhle růžovej tělovej skrab, který je absolutně boží. Voní jemňonce po kokosu, je strašně, jako strašně hutnej, vidíte, ten nevyteče nic, je opravdu jako hutnej a je cukrovej a strašně mi vyhovuje, je strašně příjemný, má v sobě nějaký bambucký máslo, takže opravdu krásně nechá tu pokožku hydratovanou a stejně tak musím říct tyhle kladné věci o tom tělovém másle. Já tomu úplně jako moc nedám, jo, ale to tělové máslo je zase, jo, krásně našlehaný, hutný, vy ho naberete do rukou, zahřejete prostě v těch dlaních a ono se vám to rozpustí na olej, ten hezky aplikujete jako prostě na tu kůži a je to krásný. Jo, takže já v tomhle jakoby prdím na nějaký jako hejty nebo cokoliv. Mě tyhle dvě věci bavily, žádný slevový kód, já na tom nemám. Má na to slevových kódů docela dost blogerek, co jsem se pak začala pídit a v celku docela dost výrazný a zásadní slevový kódy, což ve mně jakoby trošku rozdmíchalo takovou jako ne nedůvěru, jo, ale pokud prostě prodáváte nějakou věc a 7krát v měsíci na vás vyskočí někde na Instagramu prostě 50% sleva na všechny produkty, tak to ve mně úplně nevzbuzuje prostě takovou tu jako úplně jako důvěru, no. Každopádně tyhle dvě věci jsou skvělý, nemůžu říct křivýho slova, stejně tak mě tak baví ten cukrový peeling na rty, který je boží, ale který mám někde jako hozený v kabelce a který jako vždycky sežeru, který je výborný, takže tyhle dvě věci se mi prostě líbí. A už je to teda z dnešního videa úplně všechno. Slibuju. protože bylo toho dost, co? No, dost. Takže se omlouvám, ale vy ty dlouhý videa rádi, no. Můžete si za to sami, hele, tedy byste mi řekli, že to nemáte rád, jak bych to jako zkrátila, ale no, známe svý lidi. Tak jo, mějte se krásně a budu moc ráda za vaši zpětnou vazbu opět na komentáře dole pod videem. Ahoj.